Jako každoročně si ani letos lužičtí nenechali ujít akci s všeříkajícím názvem Rok na Cihelně. Letos však poprvé v novém zděném amfiteátru, který nechalo tamní vedení obce postavit, aby tím zpříjemnilo konání nejrůznějších koncertů a dalších kulturních akcí v obci. Máme tady skupinu Easy Line, která vlastně to dnešní večer odstartuje a bude křest amfiteátru. Vy jste postavili nový amfiteátr, jak dlouho to trvalo, než se otevřel? Takže stavba začala v říjnu a dokončena byla na konci dubna. Na té dotace z Ministerstva pro místní rozvoj asi 700 tisíc a celkové náklady byly necelé 2 miliony. Ahoj Lužice, ahoj nové pódium! A taková investice se opravdu vyplatila. Místní už nebudou muset na každou podobnou akci stavět montované pódium tak, jako v minulých letech. Tady tohle je obecní areál a každý rok se tady stavilo pódium, takže montovatelné, takže toto je trvalé a nemusí se to prostě montovat a je to se všemi parametrama tak, jak to má být. A už máte naplánované některé akce, které se tady budou pořádat v nejbližší době? No, během prázdnin by měly být ještě další dva koncerty. Už po několikáté patřil Rok na Cihelně hudební skupině Easy Line, která příchozí dostala brzo do varu tím pravým rokovým nářezem. Spáchali jsme tady tradiční akci s názvem Rok na Cihelně, respektive každý rok to má svoje aneb. Tentokrát, tento rok je to aneb křest nového pódia, nového amfiteátru. Jsme velice rádi, že vlastně můžeme tento nový amfiteátr křtít zrovna my. Je tady velmi dobrý tým kolem pana starosty, pana Tomáše Kláska. Je to velice flexibilní a moderní jakože vedení obce, které podporuje jednak rozvoj obce a jednak kulturu a my jsme moc rádi, že jsme byli osloveni, abychom to tady pokřtili. Poklikáte už tady jste v Lužicích na Cihelně? No, ono, abych to řekl, tak já jsem se tady vyskytoval již s vícero hudebníma složeníma. V každém případě už se pohybuju v hudební branži dlouho, takže myslím si, že už se to počítá i skoro na desítky. Ano, já už přes 30 let hraju a hrávali jsme tady samozřejmě, ten areál tady některé roky nebyl přístupný tomu té kultuře, ale pokud bych to měl říct v novodobější éře, pravidelně někdy od roku 2011 už tady hráváme. Co říkáte tomu novému amfiteátru, jak se vám tam bude hrát dneska? No, my pevně doufáme, že se nám bude hrát výborně. Jak vidíte sami, je to velice moderní a velice dobře udělaný amfiteátr s podporou toho, že to je pro kapely. Tady jsou schůdky, transportní šachta, nájezdová plocha, vynikající. A zkoušeli jste akustiku, jestli je to v pohodě? Zkoušeli jsme, už máme nazvučeno a teďka půjdeme na ostrý start. Teďka někdy za pár minutek už to vypukne, bude přímo křest a rozjedeme to a půjdeme do toho. A jestli opravdu stojí za to některou z akcí v novém amfiteátru navštívit, můžete zhodnotit sami.